Ale urvou, stačí pomyslet, vole, že jsem mi dneska zdal sen o tom, že jsem spal s jinou bábou nějakou, vole, z její vlastně sestřenicí, asi, já nevím. Neteří. Cože? Nebo dokonce, ty pičo, vole. A to je taky blbé, že to neovlivní. Ty sny ne, no, akorát, že se zbudíš, vole, vedle polštáře, s kterým jsi, jako, na kterém si usínal. A objímáš ho, takže, kámo, se mi nikdy nestalo, že bych objímal polštář, ale dobrý. Joj, Joj, Mare. ale my nemůžeme ani, takže... Jungler, can you help me? Midas? No, I don't. Pojď! Tak já nemůžu, kurva. Dobrá, nemůž. Hej, tak vy jste to tu úplně pokazili. Dobrý. To už kašlám, to už tam Nedobrý. To už nemá cenu. Ale já jsem dostal. Dobré. Ču. Proč ho potřebuju, vole, jsi se rozdal, kurva. No ne! Ty Piči, ale co děláš? Onďa! Zrám. O kurva. Pojď. Ani hnout. Ani hnoutý. Kurva. Co to je do píčí, vole, za postavu, mrtka. Nebaví mě život. Pojď, Ondřej, dobře. jí do píče! Moc. Hej, tak proč tu fighty s Midasem? Hej, ale tak. A s botařema tež, vole. Hej, co to je? A tak co děláš, že Aha. je jungle? Hej, jeden autoatak, kamo, abych zabil, vole, tu piču. Jo, aha. Jo, už máš Jdeš 6. ještě level. Co? No oni to změnili, ne? Ne, ono mu Myslíš, zvětšuje že jsi- penechen, pičo. Aha, no jaká jiná, jo. Jo. Každý třetí útok během 2,5 sekund. To začíná max poškození. Aha, nějaký úder, vole, udělám, já taky úplně. Tam udeřím, vole. Jo, ono to dá i nějaký plošný damage. Jsem ho zábil. Pojď. Hodně potlakem. Kam asi nemůžu Ty vole, tu čekaj. akci. Dostal do pitěje, jo. Se líbí, kamo, že mě má úplně v prdeli. Kdo? Xerath. Mě furt trefuje. Jaký Xerath? Jo, tebe? Ne? Musíš dodžovat. Já nemám Xeratha, vole, já mám No toho. ale... Jakého, vole... Ty... Já nemusím. No vole. Tak jako já tam do nich letím, ale mám Do co. klubu vás vítá, míšatníky má. Ty bys zvolil. Do tak. klubu vás vítá, Hej, míšatníky Viděl jsi to? má. On prostě se zastavil. Can I go Pokud. on the bot or what? Go bot. Au, vole! We are under the pressure. Boom. Under pressure. Under pressure. Under pressure. Pomoc. Ondřeji! Prosím. Jasně. Ondřej, úplně prosím. celý. Do prdele, vole. Tam Hej, to vzal, Ostatním hej, chodí, super. vole, a na mě mrdá, vole, to je čurák, vole, vyjebaný, vole. No já. No jo, vole, já vím, že jsi píča, vole, nemusíš nám to říct. Ty pičo, hej, tak to mě nasral pičo, ale. No, co uděláš? Nepřijdeš mi, co? Jako každý jungler, kterému něco řekneš osobního a pravdivého, tak potom nepřijde. No, bo já jsem jungler, ty jsi mě urazil, tak jakože píčo nepřijdu, vole. Jasně. Hodně, vole, na ně vybíješ tlak. Pičo, dívej, co mi zrobil s Turetou, pičo, zmrde, vole. Víš kvůli koho? Víš kvůli koho? Kvůli mě, pičo. Bo mám 1-4-0. Ne, nebudu podporovat, pičo, pravou stranu, vole. Budu jenom levičák, vole. Jsi jako ne pravičák. Ty jsi Kdo, levičák. Babiš? Ne, ty. No tak já jsem, si kurva. Ty tam. Nejdu tam. Bo tam není farma. Kurva. Driftéři. No dobrá, tak Oži. mám kill, nevadí. Já to jebu, vole, ani Midář, vole, ten se nebaví, pičo, tomu došli písmenka úplně, kámo. Pojď. No tak ale... Co jsi to... Mám jít? Kurva, co dělá? Kurva. Super je, blína. Ej, dobré, prohráli jsme to kvůli junglera, kámo, Utíkej, neber si to utíkej. osobně. Dobře. Ty vole, ne. Draka. No, dobré, Honza. jungler, umřel, kámo. Honza. Počkej, jestliže máme draka už. Nemám. Hej, tak. Nice. Pičo, já jsem nevěděl, jestli mám zabít draka nebo mám zabít kámo. Jako zahrál jsi to tak. Ale máme Tak, čuraka tak, v týmu, dobře. je na topu, kámo. Tak Tak je dobře. dobře. A
Dík, co mi dává za damage? Já to nebudu hrát, kamo, já to libuju. Jo, a když... A co je? no motorka. Třeba jakoby tak, chápeš? To potřeboval dostat za sebe. Jo. Jo a tím, jak jsi mu stal předtím v tom kvečku, Dano, toho Aureliona, No. tak on se tím stakuje. Aha, Damage. dobré, už budu vědět. Tomu nestojí moc, bo on pak se nastakuje hodně, pak... Kamo, mami, já budu plakat. No a Verťa tam jde, kámo. No to tam stálo do toho. To je v klidu. Ty pičo. Dobrá, no to... To je hodně v prdeli. No to je... Dobře. Hej Franto! bacha, jde ti tam ten uchyl. Ty jsi chuj, kam já jsem chodil. To nevidím, kámo. Jsem si dal hlednout prostatek. Ty jsi ho zabila? Ty jsi tak Jo. špatná? Protože to je Pojď, dej mu. O, dívejte, kámo, topaře už u Dej mu, našeho pojď. skoro toho inhibitoru. Jo, to je nějaké kámo rozbité ta postava, ne ty vole. Ale já dávám damage jak chci, nějaký kam to je. Jo, tak to řekni tomu Urirovi, proč dává taky damage. Mrt. Pojď a přitání. To nevím, než A nemám taky, ne, ty vole, co jsem pičo. Nevím, Nautilus? Xerath, ne? Kámo, Co? double kill má jako. Co? Hej, co to je za mrtku, Kámo, proč utíkají, to úplně... Pojď sem, ty pičo! Nechoď do něho. No tak si prohrál. Pojď, dá, no. Já co to je za postavu, hej, tak proč to nehrajete taky, vole? Proč to nehrajete taky? Ne. Protože to zrovna nehraje nikdo. Pičo, to je zase prohraná hra, kamo, nám se daří na tom botu. To zrovna. Drž hubu, vole, tak pojď na to, vole, já půjdu na bot Honz. To je ten OPK? Hej, vy jste úplně, hej. Ne, jestli se... Ale tak já to neumím hrát, vole, nebo já nevím, pičo, kokoti si seberou hej, čest, kamo, já hraju POP sračku, vole, jo, zahrajeme si tež. Ne, a já jsem potom úplně v píči, vole, nebo možná jsem agro, vole. Ne, nejsem agro, ne, fair. vůbec. Ne. Pojď, smrt. No. Rozsekám toho Xerata. Na podvrdě. Jo, Ondřej, jako jak to hraješ, pičo, divi, co ten jungler zrobil, on už má Heralda, pičo, a i Hermes bude mít za chvíli. O, pojď sem, Tady mají tež vardu. A, pojď sem zbrde, Aha, dobré. Mami! Ne, já budu Tak jo. plakat. Je pryč. Bum. Boom. Ty černý. Pojď. Hovno. Já ho mám? Co to bylo, Ondřej? To nevím, vole. Pičo, Ty to co to neumíš bylo? hrát, kamo. Jak to, že mě Nevím, co nefokusovalo to to, bylo, víš? ale... Já jsem Ondřej nás úplně tahá umlčel. dolů, kamo, on tu hraje Když Jackse, úplně hej, ty už by si hrál tady, Garena v jungli, to bys udělal lépe. Ty to začal. Kámo, hej, neuraženě. Já tě budu uražet. Piču se, hej. Dobré! Prostě to je Jak taková tě- OP mrtka, hej, prostě proč to v té hře je, vole. No, to jak si říká ve vodku, kamo. Hej, ty přidali opět hráčku, kurva. Jo, hej. To tak drtí úplně. Klidu. Pěkně, pěkně. Piče, jo, zase přidají píše defensál, jak to budeme hrát, kurva, sračkávat, GGP, kokot, vole. Hej, tak Takže děláš se si prdel, rapportuje. vole. Já kvůli toho flashnu, tak jdi jakože do prdele, jo, Ondřej. Jo, můj kill. Je tam ulti nedobrá. A na co ti je, vole, když tu piču robíš? Jako já. Hej, přestaň být taky toxický, jo. Já nejsem Oší. toxický. O, Toxická je voda v kanále, kámo. Úplně špatný, Ondřej. Kamo, Taky, já si vážím tvého názoru. někdo, Co je, Dano, přijde ten top už. Už jsem tu! Už jsem tady, dívej, Na dobrý to. den! Na top, A na to? A tam na nepotřebuje. top. A ne, Ty máš tam, obracenou minimapu, nebo co, kurva? Já mám celou tam- obrazovku obracenou. No On dobré, je za... tak to je. Má se vole z Číny, vole. Já běhám, kámo, nějak divně. Ondro má tady někde má kontrolu. Pojď, zničíme je. Aha, nezničíme Ale oni. tebe, vole, rozbijou, že ty máš Pe- máš piu! Jdu ti, pomoz. Běž do něho. Pojď, Zabijem. mě zabil. Sorry, jsem ti to fiddle chest. Pičo, Zabijem, pičo, kurva. zabijem. To je v pohodě. Já jsem to dojebal, sorry. To Já by- zabijem. O, Adam, jsem tam!
podle mě, kdyby to nebylo také opět sračka, tak to zabijeme, vole, kdyby... To je hej, ty jsi úplně Ne, zabil. ale já jsem to dojebal totálně, já jsem nic netrefil. Nevadí. To je dobře, super, hej, to dobře. vypadá. To je srž. Jako mě to vadí Tam celkem. přijdu No, a tak on nic. se tam vybaví o hovně, kámo. Tak nic, no. Au, mě to dalo damage a budu plakat. Au, pojď po turetu ke mně. Pojď, pojď. Já tu píš, já tu na mě, tam je kill. Kamo, ty běž si farmy, no. Já nejsem farmář. Tam co, vole. O, píčo. To je prostě totální sračka. Hej. A mám kill, haha, nikdo to ne... A tak nic. Aha. Hej, tak jakoby jsem chtěl asi z toho, jakoby, no, ale lepší, no, narči nic. Časnice. Ale Tak mě zas to je jako- jedno. Já jsem Já bych dal surrender a dal bych novou hru. Ne, Jo! to děláš, kamušek, hej, to je 16-19, kurva. Skoro vyrovnáno. No, tak to je nejlepší. Ale já jsem nedal ten surrender, to dala Veronika. Aha, Jak bonzuje. Musí mi Kurva, nabonzovat. Virgo, do Ono jí zas došly písmenka, řekni něco. Ne, já vás zastřelím, buzranti. Míška! Co chceš Tam říct? děláš. A nevím, tak komunikuj s náma, jsi jak uzavřený člověk, vole. Ale já jsem uzavřený. Jo, to že? je zajímavé, No, píče. přesně. jdu na bod. No to, ale tak jako nevím, no. Nejchodně. Asi, asi ne. Jdu ti po turetu Jdu pomoct. vám tam i úder s Po tím. turetu? Čo? Dívej, jak tam naběhnu. Piu! Pium, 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 pium. No a neměl šanci. Tak jsem dobrý. A víš, ty to on říkám, ty jsi tam nasadil, vole, víc many jak on, kámo. Ču. Ne. Ty Tak jsi já tak jsem- hledat Ne. piča na ADCčko. Čo mi to laseruje, ne? Laser. Mě to Laser game. Aha, Já mám torču. skoro trojec, vole, už. Dobrá, jdu zpátky za... Ne, tam jdu já, táhni do prdele, já jsem Ty lepší. tam No jdi do ne, prdele. A nejdu do prdele, tam to Od té smrdí. doby, co jsi šel na bod, tak jde bod do prdele. To nevadí, já rád táhám věci dolů, ne nahoru. Chci tahat věci dolů, jakoby, když gravitace jakoby funguje naopak. Ale Taky ono, fungí. když tomu pomáháš dolů, tak to jde rychleji. Pravda. To je jako hodně pravda. To jako, hej, tak to ale to jsem nevěděl třeba. Jo, sorry, to jsem ukázal. Co, tě to navíc se nenaučili? To tě navíc. To tě navíc. Pojďte tady. Zákon padajícího hovna, ne, vole? Pomoc. Hej. Kurva. Tak pozdě, no. Kde? Kde kurva? Mrtvý jsem. Míška, ty jsi kurva? Hej. No. Já nevím, kdo to potřebuje pomoct, ale. Ne, Honza podle mě ne. Já to myslím. Hej, tak... Není možné Podívejte, vy jak ho ne úplně. Tady další. Nabejti to, dobře dano, dobře jsi to nabejtil. A utíkej, ty jsi piča. A já jsem utíkal, pičo! Jo, prostě zvracel, vole. No, vole, vy jste se tam flakali, buzeranti, vole. Já si. Já si, vole, já se Pičo, snažím. zdechl jsem já, Honza, vole, a Já se Verča. draka. I když žije, Kam tak je jdete? mrtvá. Dračíček. Do dračíku jdeme. No mám hlad, kámo. No tak Míška si mám hlad, co hlaď. mám dělat? MK se musí fakt dát Pro pogledat. něco kdo? Dobré, díky Díky, za majte. pomoc. No tam jsou vajíčka, kámo. Kdybyste šli Asi šlo hned, tak vajca. máme draka, Verčo běž pryč asi, bo máš opět. No tak dobré, jsme v piči. Jdeš to piče. To zně. Jste v piči? Vážně? Dívejte úplně. Nejste v piči, jsem tady já. No Tak to dobré, je tak nejlepší. to je na feedi, ještě víc. Já jsem vás zachránil, haha. Ale hlavně tam naskakuje. Úplně už tam jdu úplně. Demací je, pičo, úplně. A že máme nechod na ten bod. True. Já Tak Honza dádu. nechod na ten bod. Ty jsi mohl, reálně, ty jsi měl šanci dostat comeback, se nafarmit na tom topu, ale ne. Ne, já nerad farmím, kámo, to v té hře je No, strašná tak špatná věc. farmím, Lepší máš kily, kámo, z toho máš více peněz, kámo. A takže jich Vždycky máš jdeš hodně. potom, Kdybych jich měl víc, tak nic neřeknu. hej, ale vždycky jdeš potom, vole. Nefarmi mi to zmrde, vole. Jo, hej, tak já mě fakt Vždycky jdeš po penězách, kámo, takže No, tak já ale nevím, co? půjdeš radši, vole, co má víc peněz než mít, ne? Logika, ne? Nepůjdeš robit zakázku, vole, za 10 Kamo, 000, ti když drbat. můžeš zrobit za 30.
Honzo, Kamo, to není možné, kamo, 5 ultin, bič. I když Ještě v má loku to ultinu, ještě má nefunguje, ultinu. kámo, Klíčku, to nefunguje klíčku. nic, kámo. nemám ten. Už jdeme, kámo. Má vole Má kvečko, 12, kokot. vole. Už dám. Ne, nedaleko moc. Ne, no tak A to zabijám. Tady je. Kam jdeš? Kámo, pomoc, vole. Tak. Bum, bum. Bum. Mu to vrátím, vole, tu ultinu. zase kill, vole, zase Pojď kill, tady. kámo. Pojď, na mise. Zase Ne, kill. hej, Ondro, to ne, vole. Já ještě zkoukám, jako A já tady. nechci, ale já Na midu. Jo, more. Zerant. pušuje. Teplý, Jdeme vole. na... Dobré, ale já Pos- můžu pušovat v pohodě, podívejte. Pušuj, pušuj. To rozbí. A my jdem tady, vole. Dobře, on A vy dává. musíte hodně po Dám jungli. jako ten, kam defest, ty vole. Tak ty máš 11-5, vole, jsi mi vyžral 13 kg. Ne, A mě 7, vole, chápeš to? 15. Dokonce. no, skoro. Tady je ten, kamoš. Jdeme. Co dělá? No. Dobré, zahrál si třeba. Kdo má to? Ohni do všichni na vás, kámo. Já tu mám free top. Aura. Nemám! No vidíš, a už máš To je 80 kokot, vole, farmy. to střílí lasery. Co? Že už máš 80 farmy. To je tak málo? Hodně, kámo. Bo ty pičo, máš co mluvit, vole, 29. Kráku, já jsem support. No kurva, špatný support, dobrý support má, vole. Jo, to dobrý support má největší farmu ze hry. No tož, kurva. Že vůbec váháš. Já si, že to je Edemark tady, vole. Tak jdem. Tady, vole, Edemark, pičo, chude. Dobře, dáno, dobře. Dobré, ale hej kámo, on už je Hej, trap. Hej, no a zabíjíš, tak, ne? tak to je dobrý. Tak, No, ty ale- No tak mě kde tam dáváš, necháte, ne? ty vole? To tě hodně lehko. Ty vole, jeden Jak to auto, tak. ne, to je pičus. Já jsem utek, Počkej, a ty jo. ne. Aha, No ale vole, už jí. pojď, to zabiješ. Kamo zase, mi to... Pičo, Ondřej, jako už seš trápný za toho, že chce 12-5, kámo. Jau, pálí. Tak ty mu tam vleze, že jo? Já máš to tak silný, že tam můžu lézt, kámo. Se identifikuješ jako... Žírko. Pojď, dám. Ten mi chutná. Dobrý, co? Pojď! No a tak ne. Pojď sem! Nice. O, dívej. Hopa! Ding. Kde je? Já ho zabiju. To je můj kill. A tady další. No. Pojď. Mrt. Foren. Oh! Ty kráso, jakoby... Ty vole, tak- insane. Tady máš vole. Ne. Ne, tak já si to vezmu. Je, vezmi, je dobrý. Jasný, volkáčko, normálně. Ale junkujem. Skoro odstavku, jak jsme vykyval. Takže, A jdou jenom... Ty vole, a Mickey Mouse má už o 8 farmy. Už je. Ale dobře jsi to engagenul dávno. špatně, hezky špatný hráč, kámo. Ty kdybys to... Ne. Já jsem jak večko. mechanik od Forda, kámo. Ty to večko. Ne, kámo, kdybych měl každý sekundu, tak vole, vyřešený problém. Dobře, ale aspoň jsi to 10 sekund, pič. A ne, ne. Počkej, Konečně za... aha. Tak to už. Tak mě Začal se rovna varnout draka. Kaj jsou tam Jsem všichni že? u vás? Jsou tam synci. Pojď, Tak je pušu No, dál. tak, protože jedno nestačí. já jdu tady. Tak ty Casion Mickey Mouse nasadil. Tak za Draka. 4. Jo, kámo, já jsem si to tu fajmí, oni dábí, on tu přišel a udělal bubu, majaví. LP! Firer! Já myslím, no. Bum! Jemněte go, kurva, do Prostě pierdole. To už asi serem, ne? Draka běžte. Jako kdybys... Dráka, vole, jungler, píčo, Ale vole, to znamená, zmrdé, že jdu skurvený. ve stanu. Nevadí. Že zatím snajpí, pičo. Sniper! Kurva, sniper! Aha, dobré, hej, kámo, Pojď. jakože top, jo, nic, dobré. To dáš mi, ti pomůžem. Ale až No. tady vyřešíme náš dračikovský problém.
Jdeme back, jo? Jdeme pomoct Danovi. Dano! Ale, Už valíme. co to na vás zademíš, pičo? Hej, to je sračka, vole! Neboj se, Dano. Už tam jdem. Jak to někdo může hrát, bude? vole, to je úplně... Hej, já jsem kokosek, úplně. V podstatě. Hraju u dia. Ty píčo, hodně Čo, potlačený. vole, jak někdo, vole, z polepšovny. Půjdete hrát normálně čempan nebo u dia? Dia. A proto u dia, a potom kokos píčo, až to je padový úplně všem. Hlavně to padový úplně jakože, jo. A Verča opět, pičo, kámo, hej, to je taky čurák ten Dano. Hej, it's magic. True story. Na. It's a magic. Bum. Kurva, Takhle. zase vští na midu, hej, kurva, má. Mám už $5 už. Nemá. Jo, double kill. Víte, zase to má ten... Jaká jazda. Počkej, Nice. kurva, snejdi mám, pičo, to je jedno, kurva. No ale skoro jsem tě zachránil. Už má jenom 17-8, to je slabé, kámo. Na mě ignite to. Tady Borec, Chabr. Není. Jak si myslel, že proklíčkuje? Oši, tady. Chabr. Dej mi svorčat na botu. Ale Niko, třeba. Kurva, helpe, Kámo, Já jsem musel pingovat topaře, že není na to, vole. Kamu to ser, vole. Jak skočil a... No. Jak jsi odhodil, ne? To si to dovoluje, hej. Počkej, tu je aurou za stěnou. Dobrá. A co tam je, vole, soula? Úplně. 6. A tu je! Tu je. Wow, Tu ti pomoct, Honzo. piču z nás. Na něj čuráček, vole, jdu tarnet. Bum, mrt. Jdem pušu. Dobrá. Ty nás měla napadnout. Je kamoš, on je... Oh, kurva. Už jdu, borci, už jdu. Kurva... Piču, něco peníze, vole, vyšípat. Piča, Zadám. kamo, Dík, 18 už. Úplně hvězdné války, úplně. Dubacko, tak... A na co jdeš back, pičo, já to naportím a ty jdeš do piči. Já vás mrdám, možná. Tak jako, že úplně pičo, barna kokotu. Člověk bože, teleport, potom čeká nějaký 200 sekund, vole, než se mu obnoví do píči, ten mě to nahání nějaký údýr do prdele, zachrať se, kdo můžeš? Ano, pojďte za mnou, když tak. Já tam Hmm. vycházím. Já mám Čo Honzu, pomoct? kámo, on za mě ne, zachrání. no. Já běžím za vama, Pojďte za mnou, jako za mnou, pojďte naproti. Na ne? co? Tady pro borca, ne? Tady mám, vole, příjmu, My máme s Honzou rádi svůj život. Jo, Já ti to stanu. Prosím. Dík. tady. Mě viděl, takže si bude myslet jako, že to je... Ne, Čet, díky. není. Co děláš? Vidím se. Kámo, co to je, vole, kámo, oni jsou úplně chudáci. To je v prdeli, hele. Ty vole, čest. Stan? Ty vole. Ty vole. Ježišmarja. Piče, vy dva jste trápní, kámo, vole, Borok, vole, Honza. Jináčí damage, Však má farmu, Honza. Dík tam borec, vole, za námi. Já vidím, tak to pojď pušnout. Ach jo. Jak ty killy, vole. Ne, mě to tahá. On má nabitou utinu, no, tak. Byla čau, byla čau. To boj. Čau, čau, čau. Váš tým posral věž, vole. Jo! Ty píčo. Já bych to nechal. Ale jak chcete. No, jako. Jí to ještě Co jsi otočí posral, a... vole?
Já to nechci, Jo, vole, riskovat. No, já vím, že Ondřej, ty seš taky Oni mají posraný, jakože jo. top 5 nejlepších, vole, čempů, kteří jsou dobří jakoby do toho. Chápu, no. Pičo, a co, ty seš chodící encyklopedie, vole, Riotu, nebo co? Já jenom říkám fakt, no. A pičo, vy nemeleš. Kdyby si snašel místo toho zlatá vejce, kámo. Tak si někdo půjčit prachy, mám 5 litrů a mi to hovno úplně. To fakt Kurva, je- hej, proč to nevymyslí kokoti? Kdyby tak šlo, vole, tak ta hra je úplně... Tak někomu poslal. No takové, rovnou si prohrál jako. Jako, no. To Dano už by byl Fidli teď. To by bylo hello, dad! No ale zase jsme, že vole, Enemy Team by byl, vole. Byl zrozrtil zase. Na začátku. A to by dalo úplně Jo, jiné no, rozměry to té zase. hře, kámo. Ale já si myslím, že by si to ten úvěr nechal. Čest! Kurva, máš co zješť? Ale zase lidi by byli vysráni hodně, tam by se projevilo, kdo je vysrány a kdo ne, kámo. To, no. Jakoby... Bum! Ty vole! My jsme určitě nám pušuje bot, ale já ji tež pušnu za chvilku, vole. Jo. Čo já tu přijdu s fulátkama, vole, já zase cházím, vole, vystříkaný, vole, úplně do píče. 15, vole. Komu je vůbec nezajímá ta Niko na topu. Inkognito. Dobrý, Aces. je tu Aurol. Ty vole. Ne. No tak, ale ten už to... Ty to nahituju aspoň. Já dík, ale když to, zabij to, ty. No, máme dva tablučka. Co to je? No tak já jsem... Oh, Ne, moje druhá smrt. Já jsem umřel dvakrát, chápeš? Oni to nepřišel ten věk, pičo. Ondřej, přijdeš mi pomoct? Ne, nepřijdeš, dobré. Já už jdu. Ondra! No, své problémy. Jak se tam lataj? To už asi... Ale jo. Ale ne. Ale jo. Ach, oni mají Eldra, no. No, moc brzo. Aha, Každý byla. to je nejhorší hráč, vole. Čo, kdyby se mi to neseklo do píčí? Aha, vymluví. Ale dobře jsi ho zabil ho, takže... Já jsem zabil Eldra? Já jsem... Co? Však Darius zabil. Aha, jo, tak. Čuráci, vole. Tak to si trval, pičo. Tak ta hra je, vole, zdrogovaná. Takže nás teď budou... Nebo kde bude mazan? Vy nebo oni? Ale A on píču. zamřel už. O, mrt. Hej, pičo, všichni. Jak ho to vymazalo. Pojď na bejt, na Tak bejt. jako neměl tam vůbec chodit. Hej, já mám teleport a můžu se dostat úplně jednoduše do jejich bazy. Dívejte. Kámo, to ti strašně nevíde. Protože oni jsou u toho hned. No a ještě se... Kurva! Ne! Tak jsi umřel. Ty jsi dobrý, vole. Tak dobrá, no, tak jsi to nafídil, fajně. Fajné. Ty píčo. Do píče! Druhý mrtvý, tak už na 3v5. Ještě k tomu mají Eldra a dávají Barona, to je fajné. Tak ještě, že jsme to na Endli, piču. Ondřej, ty čuráku! Nech jo. No je to píč, já jsem to říkal celou Jako- hru. Pojď nám hrát, klidně, kámo, to můžete endnout, vole, jestli chcete. Já jsem neříkal, že neenduty to jsem neříkal, kámo, fakt, to si moc dobře pamatuju. Další Ale ty jsi to argumenty. mohl pušnout a farmil jsi tam miniony místo toho. Jo, to je pravda, no, to mám. Takže vy, A máš to, vole. To je pravda, to jako nemůžu tady. slova nedělají, dělají činy. Činy jsou důležitější než slova. Slova jsou hovna. Já si to pamatuju, já bych to tam šel pušovat, ale já dávám třeba 0 damage, takže... Takže když Verči řeknu, že smrdí, tak ona může říct, že... Damn! Pomoc! Damn! Ne. Děj, bejty, viděj, takhle. Pičo, nebudu dělat pejdy. Kurva, no, tak jsem to. Tak jdeme, vole, hoši, ale všichni, vole. Asi jdeme, vole. Čo? No tak.
Tady, Danovi pomoc. Danovi. Kurva. Hoši, a utečte. Piču, co? Fantázie. Prohráli Je to jsme. kámo, Ondra je mrtvý. to prostě jenom kámo za fula, vole, prostě, vole. To je dobré, no. Kam můžu Už stáhnout, nemají co? Eldra. Nice. Let's go! Je to na Danovi, no teď. Ano, drž to, vole. Pojď. Dělej. Dobře. Dobře jsi ho zabil, jako, ale snažil ses. Pojď. Ne, a jako, jakože kapíš. Defuj prostě. Přesně. Kam? Co děláš? Co děláš? Uteč! Pojď tu věž, pojď. Co děláš? Hej, ty Super. vole, nekam, jak se na to dívám. To vyhráme. No, já jsem z toho nervózní, ty vole. Dobrá, nechoď tam už, běž zpátky. Pryč. Už. Aha, já jsem ho našel! A do píče! Běžte, zachrana akce, běž tam. Gaže, Mohl vole. odpalit tady. Jo, no. Tu není, vole. No Tam. tu byl naposled. Aha, dobrý den! Ajaj. Naschledanou. No, dík, vole. Naschledanou. Na co to má A Ondřej, tady dá vole? kamoš. Hoši, kamoš. Du. Kamoš. Běžím! Tu. Mrt. Very nice. Uci. Ty pole, dobře. Jdeme na to! Jdeme jim rozbít, vole! Je Honza back. A my pushujem. Ty vyhrajte už. Máně ending, vole, jebem na to už. To píče, tak toho jsem tu nečekal. Za Honzo, dobře. Budeš mít lepší známku tedy. Prmeš. Ty vole. Vyhaj. Tak. Tanu. Jsem říkal, že to nemusím ještě endovat, hoši. To věděl.